Od srpna do března je v provozu zimní stadion. Proto všichni, kdo potřebují ke svému sportování ledovou plochu, zamíří právě sem. Hokejisté, rychlobruslaři, školy nebo bruslení pro veřejnost. Zimní stadion je také místem, kde se odehrávají zápasy první hokejové ligy a mistrovské zápasy mládeže. Jako jediný stadion v republice hostí také jednou za rok výkvět mezinárodních rychlobruslařů.